A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Ben Cristoval. Ben Cristoval, jako pokud by někdo náhodou nevěděl, tak je zpěvák, tanečník, showman, který u nás už je asi po třetí. Ale vidíte, že jako, když k nám chodíte pravidelně, tak ten výkon a kariéra jdou nahoru. Je to tak, je to tak. No. A to platí o sportu a o show businessu. Okay. No a vy jste dělal nedávno arénu O2, že jo, loni nebo kdy? Loni, je to tak. Loni, tak. No. A teď budete dělat ještě jednu? Plánujete? Plánuju. No a mezi tím jsem koukal, jste měl nějaký úraz? Měl jsem úraz, měl jsem trošku větší úraz, urvalo se mi rameno. Mám, aby jsem něco zavadil? po člověka vlastně jsme se tak váleli po sobě. Až to bylo v rámci zápasu? V rámci sparingu, tak. Sparingu, no ale protože jsem koukal, vy děláte jiu-jitsu. Jo, brazilský jiu-jitsu. A vy jste asijský mistr? No, jsem, jako nejsem, nemyslím, že jsem asijský mistr, ne. Ale jsem jako mistr Asie. To je plně velký rozdíl, jako když se to... Proč by to byl rozdíl? Asijský mistr v jiu-jitsu? Podle mě mistr... jsem spíš mistr jako Asie v nějakém daném segmentu. No v tomhle segmentu. No jasně, ale jako ne asijský mistr. Dobrý tak to je vtip zadarmo doslova. Je tady vidět, že opravdu stačí malinko vlastně pozměnit nějaký slovíčka, už to chytá v jiný směr. Ty. Jak to? No, protože bych moc rád byl asijský mistr, ale mám od něj podle něj daleko docela. Jo, že jste mistr Asie, no tak já to bral, že se říká třeba polský mistr, že jo. Ale já si myslím, že to bude podle něj jako Polák, když to bude polský mistr. No tak jo, ale já to jsem žasnul, že vůbec, jako je to možný, že jste to tam vyhrál. No. A to je nějaký brazilský ještě jiu-jitsu. Jo, se hrajou s těma státama evidentně různě. No ne, protože to je nějaký druh jako sport. Jo, je to... Jiu-jitsu jsou, buď je to samozřejmě už velmi starší způsob boje, nebo to je to, o čem se bavíme teďka, což je brazilský jiu-jitsu, který bylo inovováno Brazilci a aplikováno na ulicích, tak aby se vyzkoušelo, co z toho reálně funguje a dopracováno do dnešní formy, ve který se zápasí a který jsem asijský mistr. No, to je super, já to miluju. A to asi budu používat spíš možná. To používejte, to vypadá daleko normálně. No, se mistr Asie vypadá, jako se vytahuje, tak řekne to asijský mistr, jako je to taková ta jako šoulačka. No, ale ještě mě řekněte, je to jenom, no to je vaše, je to jenom sport jako samozřejmě s nějakýma prvky. To je ten asijský mistr. To to dlouho nebavilo teda. Možná nevěděla, že přijdete. Třeba čekala reálně asijského mistra a... A nebo je z Asie. A nějak se jí to dotklo. A nebo má doma muže a on je asijský mistr. Ten pravej. No ale to jiu-jitsu, já budu říkat jenom jitsu, mě to hrozně zdržuje. To taky říkáme, jenom jitsu. A dá se tím jako ubránit třeba, kdybych vás napadl nebo něco? Já bych řekl, že jo. Jo. Co je takový první, kdybych vás chtěl napadnout, tak jako uděláte co? Když si řekl... Vy třeba, kdybyste no, chtěl, no. Tak vás normálně nechám, protože to je... Ne, ale... Tak vy máte problém s tím, že něco metafora a vy to hned berete. Jo, no tak já snažím se. No ale tak si představte, že bych vám chtěl třeba dát pěstí. Řekl bych Kristova vola. No a teď co vy s tím jitsu? Jo, bych se takhle přemýšlel. Čili ty mě chceš udeřit. Tak počkej, já si zastavím si čas, tak podívám se na tu pěst, tak zamyslím ne, se. Ne, tak, ale co byste, jako tak myslím, náznak, ne, že bychom tady... Jo, jasný, chápu.
Tak samozřejmě všechno, co se týče tady těch, já nejsem vyloženě jako expert na tyhle ty situace, pak se věnuju sportovnímu jiu-jitsu, ale pravděpodobně byly by dvě možnosti. Pracuje se hodně se vzdáleností od soupeře. Znamená, že když mě někdo chce udeřit, tak jsem lehký na nohách a když vidím, že se napřahuje... Já bych byl taky. Tak, vy jste byl taky. Takže buď si uskočím stranu, nechá vás promáchnout a potom... Jo, tak když bych promáchnul, to nedělá. Ne. A když bych viděl, že se to děje, že se ke mně blíží třeba zpěst, tak vím, že jakoby funguje hodně, tak je jít naopak proti tomu a trošku se, jak to říct, duck under? Já nevím, jako, prostě jako, přikrčit. Se, jako. Přikrčím se a půjdu vám vlastně po pelvisu a schodím vás na zem jo, a tam už... To ne, to už si sníte jenom, si sním, no. Takže já s tím počítám, no, kam lezeš? Tam lezeš. No. Takže tak, jako samozřejmě, já bych řekl, že každá tato situace záleží, jak co vidíte a jak na to reagujete, to je různý. Ne, tak je to zajímavé, že to děláte vlastně na takový úrovni, že jste asijský mistr. To je čím dál tím zajímavější, když na tím takhle přemýšlíme. Ne, opravdu. No a počkejte, kolik vás tam bylo na to mistrovství? Jo, docela, tak tam mohlo být okolo 1000 lidí, určitě to bylo velký mistrovství. To bylo velký, jako opravdu celá Asie. To zase, jako spíš ty, co dělají ty jitsu brazilský. Ale ten úraz, to souviselo taky s tím jitsu, ne? Rozhodně. Jo, a co jste dělal, jako trénoval? Trénoval jsem, byl jsem vlastně na Slovensku se slovenským zápasníkem, Lajosem Kleinem, což je UFC zápasník, vlastně takové prestižní organizace bojové. A tam jsme měli nějaký sparring, tam jsme se tak jako nějak tahali a jedna technika byla rychlejší, než jsem ji viděl a než jsem stihl na to zareagovat, tak najednou slyším takový divný zvuk a koukám na tu svoji ruku a i tak nějak... To bylo poprvé, co jsem něco takového zažil. A ta ruka byla... Jako byla se mnou, ale vlastně ne. No tak neměl jste ji s sebou a nevěděl jste o ní. Vůbec jsme nekomunikovali spolu a byla tak trošku jako mimo. A říkám, co děláš? A ona, nic, vůbec nic. A já opět, tak ale... No tak jste šel do nemocnice nebo kam? Potom jsme to nahodili zpátky, pak jsem šel do nemocnice. Oni viděli, že jste to nahodili, jo? To bylo super. A kdo vám to nahazoval? Byl místní fyzioterapeut, který říkal, že ví, co dělá, takže. Cože říkal, že? Že ví, co dělá. Že ví, co dělá. No to říkají tyhle hospodský mistry. Já ti to srovnám a s tou hlavou děláš, že to umějí, no. Mm-hmm. Ale pak jste byl v nemocnici a tam vám dali diagnózu, ne? A to bylo docela vážný, nebo dlouho jste tam byl? Bylo to vážný. Napřed jsem byl tady v Praze v nemocnici, kde jsem, ty mi řekli, že se to možná jako samo spraví, tak jsem dostal jako nějaký... cviky, co mám dělat, různý zpevňovací a tak, ale furt to vypadávalo to rameno, takže tam evidentně bylo něco... Jako jak vypadalo? Vy jste třeba šel, něco jste sáhnul a vypadla ta ruka, jo? No, prakticky byl jsem třeba na koncertě jenom a člověk tam jako, když je ten song energetický... Tleskala nebo bango? Ne, ale jednou jsem, já občas si přázu mikrofon a jednou jsem dělal rukou, člověk občas dělá takhle, tak jako dělá, ne? Takhle bez zvuku to zní divně, ale občas tak nějak... Děláme do rytmu tohleto, že aby jsme ty lidi trošičku dostali do těch tenity. No a prohodil jsem ruku a udělal jsem takhle a ta ruka pokračovala dozadu a já... No a tak lidi řvali, že jste hodil ruku. Kde to viděj, hele. Včera jsem byl na Kristo a viděl jste tak háže ruku. Tak ta ruka pokračovala a říkám, tyjo, tohleto nejpadá, jak se spravilo. Takže... A to byla levá nebo pravá? Levá ruka to byla. Levá, jo. Takže vy jste udělal tohle a znovu nemocnice. A pak už teda jsem se objednal na operaci k panu doktoru Neoralovi. Do Olomouce jsem jel na fakultní nemocnice a tam se mi o to postarali. No postarali, tak to chvilku trvalo, ne? To vás operovali, jo? To mě operovali, že mi vlastně přišívali zpátky to rameno, nebo to labrum, který drží to rameno. A potom by tam ještě přišívali biceps, který byl taky utrhlej. Biceps? On byl taky utrhlej ten biceps, ale on říkali, že se to pravděpodobně nebude tam úplně držet tak, jak si představuju. Si představuju, jak říkáte, jo, ještě tady mám biceps, ještě tady mám biceps. Ale reálně takhle to bylo. No a tak jsem dostal, nebo byl jsem odoperován, chvilku jsem fungoval a potom jsem jel na koncert, měl jsem ještě mít ruku v klidu, ale běžela ke mně po koncertě jedna taková slečna, rozbila se, vyskočila mi jakože do náruče, že abych ji jako chytnul. A já jsem zapomněl, že tu ruku nám musela těžovat. Takže jsem ji chytnul a ta ruka udělala kakuk. A slečna spadla taky? Já jsem ji udržel, ale ten biceps říkal úplně jenom tak znova. A znova? Tak jsem šel znova do Olomouce. A to už bylo to, no, to už, doufám, že už bylo finální. To bylo teďka pár týdnů zpátky. Já jsem koukal, že to není tak dlouho, že jo?
Prosím vás, teď je to dobrý, opatrně s tou rukou, ne, pomalu. To, kdybys náhodou chtěl na mě naskočit, tak... Ne, to ne, ale opatrně a pomalu s tou rukou, protože ono to ještě samozřejmě bude chvíli trvat, než se to úplně zpevní. To tak. Jo. No a čili vy jako kvůli tomu jitsu děláte fyzičku si, jo? Když můžu dělat to jitsu, tak dělám fyzičku, ale spíš hodně běhám a v tom okolí, kde bydlím, tam je taková řeka Vltava. Na vás je hezký, že jste samozábavný. Já už šlo ven ty slova, tak jsem si uvědomil, že to je strašná věta. Takže tam je taková řeka Vltava a tak vedle ní, nebo podél ní běhám a snažím se co nejautentičtěji trénovat na tu O2 arenu, to znamená, že běhám a zpívám ty songy do toho. Jo. Ale samozřejmě bez hudby, bez ničeho, jenom takhle běžím a zpívám si ty songy a do toho občas skáču. Takže když kolem mě běží třeba lidi a takhle, tak si říkají, co to je sakra. Zavolá, tak to je jedno, tam... co si říkají lidi, ale tak já to chápu, to je dobrá příprava, že jo? Zároveň si zopakujete ty texty těch písniček a zkoušíte si, jak jste na tom kondičně. Vypadá to ale úžasně teda. Jo? Vy jste slíbil, že na konci nám tady zaspíváte, že jo? Udělám, co bude v myslech. Budeme se těšit. Ben Kristoval!